Dámy a pánové, vám všem krásný dobrý den. Je to opravdu nádherný pocit, když vidím ty davy lidí, kteří přijeli z celé České republiky podpořit hnutí SPD. A to jsme my všichni. Takže vám všem krásné odpoledne. Ahoj! Trošičku jsme si procvičili naše hrdla, je to strašně moc dobře, dovolte mi, abych se vám představil. Jsem Daniel Kopál, jsem členem SPD a zhostil jsem se role moderátora dnešní demonstrace. Ale teď už mi dovolte, dámy a pánové, abych na pódiu přivítal prvního dnešního hosta a je to svolavatel dnešní demonstrace, pan Jaroslav Staník. Bouřlivý potlesk! Dobrý den. Asi mám oči, já špatně vidím. Jmenuji se Jaroslav Staník a dnešní demonstraci jsem svolal proto, že se nechci dožít toho, aby mé tři krásné vnučky, kterým je 6, 4 a 5 let, se jednou dožili burky a nějaké ženské obřízky. Svolal jsem jim proto, že je největší čas začít bojovat proti zániku naší evropské civilizace, která nám touhle vlnou migrace hrozí. Všechny přítomné bych chtěl poprosit, aby se nenechali strhnout nedemokratickým praktikám provokatérů, kteří se zde bezesporu objeví. Zdrželi se projevu nenávisti vůči komukoliv, dodržovali návštěvní řád demonstrace, který je zde vyvěšen, a dbali pokynů pořadatelů. Přítomné policisty vyzývám, aby nekompromisně zasáhli proti všem, kteří se pokusí narušit pokojný průběh demonstrace. Letos 30. července tomu bude 597 let, kdy kousek odtud na dnešním Karlově náměstí začalo husitské povstání. Tehdy se naši předci dokázali postavit vrchností cizákům. Věřím, že to dokážeme i my. Proto bych v dnešní demonstraci začal písní Kdo jsou boží bojovníci a slovy Jana Želivského. Střežte se lživých proroků, kteří k vám přicházejí v rouchu ovčím, ale uvnitř jsou draví vlci. Dívat se do vašich tváří, je to opravdu nádherné dívat se na ty davy, které přišly dnes mezi nás. Dovolte mi, dámy a pánové, abych v tento moment také pozdravil posluchače na internetu, posluchače Svobodného rádia, kteří mají tu možnost dnešní demonstraci poslouchat v přímém přenosu. Takže vám přejeme hezký poslech a hezký den, ahoj! Doufám, že posluchači Svobodného rádia právě slyšeli vaše hlasy a je to hrozně moc dobře. Ale teď, dámy a pánové, dovolte mi, abych tady na pódiu přivítal člověka nejpovolanějšího a nejdůležitějšího. A tím je Tomio Okamura!
milí přátelé, nebole, jo. Milí přátelé, nebo lépe řečeno, pod dojmem husického chorálu, bratři a sestry. Dovolte mi, abych tady krom jiných přivítal i vzácného hosta z Rakouska, pana Wolfganga Junga z parlamentní svobodné strany Rakouska, člena evropské frakce Evropa národů a svobody, kterou vede Marine Le Pen a které je naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD členem. Bratři a sestry, jsme velká rodina vzešlá z anticko-křesťansko-židovských evropských kořenů. Je jedno, zda jsme ateisté nebo křesťané, ale všichni věříme, že lidé jsou si rovni bez ohledu na to, zda jsou muž či žena, nebo zda věří či nevěří Boha. To, že tady jsme jako Češi, Moravané a Slezané, je jen proto, že naši předkové v mnoha válkách ubránili Evropu před muslimskými nájezdníky. Nikdo nebyl tak pitomý, aby řekl, musíme útočníky integrovat. Jeden český novinář napsal, že islamisté jsou muslimští husité, protože jsou také proti všem. Je to nejen lež, ale také obrovský plivanec do tváře našim předkům, kteří nám dodnes ukazují, že i poměrně malý národ se dokáže ubránit celému světu, jen když má víru v to, oč bojuje. Základní rozdíl je ten, že islám nemá koncept morální osobnosti. Pro islám je dobrý ten, kdo se podrobí. Pro husity byla naopak morálka osobnosti naprosto zásadní. Život v pravdě, ve cti a vlastenectví i za cenu smrti je podstatou husitství. A je to největší odkaz, který nám, svým potomkům, zanechal Jan Hus a husité. Shodou okolností je dnes světový den nulové tolerance ženské obřízky. Pojmenování tohoto dne je smutnou vizitkou politické korektnosti, protože jeho správný název by měl být Den nulové tolerance islámských zvěrstev a jejich propagace. Chce mi snad někdo namluvit, že muslimská obřízka si nezaslouží nulovou toleranci a třeba bičování a bestiální sadistické ubíjení bezprávních žen kameny je v pořádku? Útoky na ženy jsou hluboko v mentalitě islámských migrantů a tito uprchlíci mají hodnoty neslučitelné s našimi. Je to dané jejich celoživotní výchovou, jejich zkušenostmi, etnicitou, co vše dokola objímá a formuje jejich ideologická víra, že muslim je nadřazený ženám, nevěřícím i věřícím jiných náboženství. Je to rasismus v té nejnegativnější formě, jen hodnotově nerozlišuje rasy, ale náboženství. Islám je náboženský rasismus a to, co vidíme v evropských městech, je sexuální džihad. My proto musíme prosadit absolutní nulovou toleranci propagace a šíření radikální ideologie islámu. Tady nemá místo člověk, který prosazuje islámské právo šaría. Takové právo je v přímém rozporu se svobodou a demokracií, tedy tím, co my všichni prosazujeme. Málo kdo to víte, ale tady v Praze už muslimská obec ustavila svůj vlastní soud podle šarií, který je pro muslimy nadřazený tomu českému. Ta malá skupina muslimů v České republice se tu snaží vybudovat vlastní mocenské struktury. Islám,
A co na takové porušování práva naší ústavy říkají české orgány a vláda, ČSSD, Hnutí ANO a KDU ČSL? Dělají, že nic nevidí. V tomto roce budeme znovu bojovat o referendum za vystoupení z Evropské unie. V les bruselisté nás budou masírovat čísly, kolik peněz nám Brusel přináší. Mějme na paměti dvě věci. Za prvé, sebevíc miliard nevyváží ztracenou zemi a utrpení, které sebou islamističtí vetřelci přináší. Raději žijeme v chudší, ale bezpečnější a suverénní zemi. Za druhé, peníze z Evropské unie z velké části pochází stejně z našich daní, velmi neúčelně se vynakládají, velká část z nich spolkne zbytečná administrativa, takže bychom si stejné věci pořídili sami, podle svého a levněji. A tyto dotace jsou také z velké části pak rozkrádané těmi, co za ně bojují. Vážení občané, přátelé, bratři a sestry, toto je naše země a my musíme vyhlásit nulovou toleranci každému, kdo by tuto zemi chtěl znetvořit k obrazu sadistických pedofilních proroků. Tohle nesmí projít ani těm, kdo si dnes uzurpovali moc a bez ohledu na své občany zaprodávají naší vlast. Prezident řekl, že cesta k odstranění vlastizrádného politika může být demokratická volbami a nedemokratická Kalašnikovem. Pokud vláda této země zrazuje své občany, zrazuje svou zemi, odmítá referendum občanů, pak je nutné takové totalitní elity co nejrychleji vyměnit. Jelikož jediný lid má právo rozhodovat o své zemi a o svém osudu. I proto se všechny tradiční politické strany zoufale brání dát občanům moc hlasovat o zákonech a odvolání politiků v referendu. Proto vláda ČSSD, Hnutí ANO a KDU ČSL zamítla zákon našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD o skutečně demokratickém širokém referendu a také o odvolatelnosti politiků. Je to nejen důkaz toho, že slovy o demokracii jen maskují svou touhu po neomezené moci, ale i to, že jsou si dobře vědomi toho, jak špatně zemi vedou, protože jinak by se hlasů svých občanů nebáli. To není naše vláda! To není naše vláda! Dámy a pánové, dělejme vše proto, aby se bát nepřestali a začali občany své země konečně respektovat. Jediným rychlým řešením současné situace v České republice, která již dělá nevratné kroky a již odsouhlasila přijetí tisíců nezákonných imigrantů z Afriky a z arabských zemí k nám do naší republiky, a jak víte, tak se je aktuálně snažili vnutit zoufalým občanům Králík na Jesenicku a nyní podobnou situaci zažívají občané v Benešově, protože je musí někam umístit, když už to slíbili Evropské unii, tak jediným rychlým řešením je demise této vlády a předčasné volby. Dnešní demonstraci. Tady máme našeho člena, který je autorem té petice v Králících, na které jsme spolupracovali, a on vám řekne, že se to dozvěděli z Facebooku od vlády, občané. Z Facebooku se to dozvěděli. Jak okamžitě hrozilo klesnutí jejich nemovitostí. Firmy chtěly odcházet, protože v tak nebezpečné zóně nechce nikdo podnikat. To všechno čeká občany různých měst a obcí, protože tato vláda zcela vlastizrádně proti vůli většiny občanů odsouhlasila přijetí těchto nezákonných imigrantů. Nedůvěru vládě premiéra Sobotky jsme již vloni v parlamentu navrhli.
ale žádná další strana, kromě našeho SPD, nás nepodpořila. Jsme jedinou skutečnou opozicí v poslanecké sněmovně. A slibuji vám všem a děkuji, že jste dneska přišli, že naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD bude nadále dělat v parlamentu maximum proto, aby byla vyjádřena nedůvěra této vládě. A pakliže se to nepodaří, tak nezapomeňte, že všechno rozhodnou další volby do poslanecké sněmovny již příští rok v říjnu. A já vás prosím o maximální veřejnou podporu. Děkuji za pozornost a děkuji, že jste přišli. A jeho heslo Pravda vyděsí. A je vidět, že nás tady minimálně 2-3 tisíce, tak jsem zvědavý, co budou psát média. Doufám, že napíšou, že nás tady byly 2-3 stovky. Ale a nezapomenou na malou základní násobilku. Ještě jednou děkuju, že jste přišli. Díky. Internetovém rádiu Svobodné rádio nás momentálně poslouchá 7,5 tisíce posluchačů. Dámy a pánové, jste krásně rozjetí, máte všichni dobrou náladu a to je ono. A teď prosím vás bouřlivým potleskem přivítejte dalšího hosta. Tentokrát je to člen rakouské parlamentní svobodné strany Rakouska, pan Wolfgang Jung. A jako překladatele poprosím našeho člena a kamaráda Jiřího Kobzu. Děkuji, ahoj. Dobrý den, mí čestí přátelé. Dear friends and neighbors, as you know, my party as well as yours is, to say it friendly, not the greatest fan Brussels fan club. We prefer a closed cooperation of European countries the way General de Gaulle once did when he spoke about the future Europe and he called it a Europe of fatherlands, not a federal state overruled by orders of Brussels. Milí přátelé a sousedé, jak je asi víte, naše strana, stejně jako vaše hnutí, můžeme říct, nepatří k největší členy fanklubu Bruselu. Dáváme přednost blízké spolupráci evropských zemí způsobem, který navrhl generál de Gaulle, který viděl Evropu složenou z vlastí, ne evropský superstát ovládaný z Bruselu. In the center of our politics we have the slogan Austria first. We are elected by Austrian citizens and have to act in their interests. V centru naší politiky je heslo Rakousko první. Jsme zvolení rakouskými občany a rakouské zájmy jsou v centru našeho zájmu také. As a result of this position in the last 10 years, and I hope you will do so too, we won in all important elections. In Vienna last November, we reached 34 of 100 seats in the city council and the provincial parliament, so we can block changes of the constitution. Výsledkem této pozice je za 10 let, a doufám, že vy to dosáhnete také, že jsme vyhráli důležité volby ve Vídni v loňském listopadu. Jsme dosáhli 34 ze 100 míst v městském radě a v provinčním parlamentu. Takže můžeme blokovat změny ústavy. In the election polls for the parliament now we are placed on the top with at least 34% since more than half of a year. 10 years ago we stood at about 5%. The government coalition together has about 24%, both parties together. In this situation they only could form a government with two other parties, despite of us. Therefore, despite of their internal problems, they were very much afraid of elections, the same as here.
V posledních průzkumech volebních preferencí jsme dosáhli prvního místa s 34% v posledním půlroce. Za 10 let jsme se tedy dostali z 5% na místo v čele. Vládnoucí koalice dohromady mají pouhých 24%. V této situaci oni mohou pouze složit koalici ze 3 stran. A to navzdory jejich vlastním vnitřním problémům jsou tolik se bojí z nadcházejících voleb. But, and this is one of the reasons why I'm here. We need partners in the European Union to stop the ongoing politics of the Union, selling out our countries, Europe and European values, as it is done in our days, especially in the matter of this so-called refugee welcome. Důvod, proč jsem tady, je, že potřebujeme spolupráci mezi státy Evropské unie. Musíme zabránit Bruselu, aby rozprodával naše země. Musíme chránit evropské hodnoty a hlavně musíme bojovat proti záležitosti uprchlíci vítejte. Therefore we are open for a closer cooperation, especially in this case. The European Commission, supported by the dangerous wordings of an irresponsible German chancellor, tries to implement the politics of open borders for everyone. Millions of people are on their way to our countries and to our social systems. Brussels is calling and we have to pay the bill. Proto hledáme úzkou spolupráci, speciálně v tomto případě. Evropská komise, podporovaná nebezpečnými projevy nezodpovědné německé kancléřky, nám zkouší vnutit politiku otevřených hranic pro kohokoliv. Miliony lidí jsou na jejich cestě do našich zemí a našich sociálních systémů. Brusel je pozval, ale my máme zaplatit účet. They are striving for a borderless Europe, and we can notice now the result. A flood of refugees is overrunning us. Many of them not fleeing from war, but seeking for a better and more comfortable life in our social system. But we cannot solve the problems of the whole world in our countries. I said this in our Legislative Council 1 year ago, and then I was blamed as an extreme right-winger. Snaží se o Evropu bez hranic a vidíme výsledek. Proud uprchlíků nás převálcovává. Mnozí z nich neutíkají z válek, ale jdou jednoduše za lepším životem a sociálními benefity, které u nás mají. Ale my přece nemůžeme vyřešit problémy celého světa v našich zemích. Řekl jsem to na legislativní radě před rokem a byl jsem označen za pravicového extremistu. Today we have ministers saying the same because of public pressure, but they are still not acting. They try even now to postpone the problem to future meetings in Brussels, as they do this since more than 10 months. European politicians are permanently breaking European law and treaties like Schengen and Dublin, and nothing is happening. Dnes máme ministry, kteří říkají to samé, ale nic nedělají. Dokonce se snaží posunout problém do budoucnosti na další schůze v Bruselu, jako to dělali dosud po dobu delší než 10 měsíců. Evropští politici sami porušují evropský zákon a dohody jako Schengen a Dublin 3 a nic se neděje. We lay our finger in the open sore and hinder them now, step by step, to ignore this dangerous reality. They call us right-wingers, extremists and even worse. But the citizens do follow us. My vkládáme prst do otevřené rány, snažíme se jim zabránit krok za krokem, aby ignorovali tuto nebezpečnou realitu. Za odměnu nás nazývají pravičáky, extremisty a dokonce hůř, ale občané jdou s námi. People cannot understand anymore that it is necessary. People cannot understand anymore that it is necessary to spend for a foreign criminal in jail
and more than 60% of the inhabitants, prisoners in our prisons are foreigners, are costing us about 150 euro per day. This is more than 4,500 euro per month. This is what an Austrian family normally is not earning. Lidé nemůžou pochopit, jak je možné utratit za cizince zavřeného ve vězení, a 60% vězňů jsou cizinci, přibližně 150 euro na za den, což je 4,5 tisíce eur za měsíc, a jenom pár rakouských rodin má takový příjem. Many of these newcomers, despite the false and misleading stories in the newspapers, and partly financed these papers by the government, have poor or no educational professional knowledge. They do not speak our language, and in the best case it will take 4 or more years to integrate at least 30% to 50% in our labor system. Mnozí z těchto příchozích, navzdory lživým a zavádějícím příběhům v novinách, které jsou částečně financovány i vládou, mají velmi slabé nebo vůbec žádné vzdělání nebo profesionální odbornost. Nemluví naší řečí a v nejlepším případě to bude trvat 5 a více let, abychom mohli aspoň 30 až 50% z nich integrovat do našeho pracovního systému. And the biggest part of the refugees will never be able to work, and we have to support them for the rest of their life. All this despite of own problems in our countries, in a time of rising unemployment, we have to solve housing problems for them. To give an example, 100,000 people each year would mean that we have to build each year cities 6 times bigger than Karlo Vivari. Největší část těchto takzvaných uprchlíků nikdy nebude schopná pracovat a budeme je muset podporovat po zbytek jejich životů. A to všechno navzdory vlastním problémům a době, kdy nabývá naše vlastní nezaměstnanost. My musíme také řešit jejich problém s ubytováním a s náklady na zhruba 100 000 osob každý rok. To znamená, že každý rok my musíme postavit město, které je 6x větší než Karlovy Vary. This is topped by the reality that these persons are coming from a total different culture and with a very often radical and intolerant religion. And now we are asked to accept all this and to adapt our traditional way to life and to celebrate our holidays and customs, like gymnastics, food in schools, public canteens, or the way to dress, to make shake hands with women, or even to stand up in court in respect of our law. Not to speak about respecting women as persons with equal rights. A na vrchol toho všeho, tyto osoby přicházejí z velmi cizí odlišné kultury a často s velmi radikálními a netolerantním náboženstvím. A my jsme nuceni a žádáni, abychom to akceptovali, abychom přizpůsobili náš tradiční život, jak slavíme naše svátky a zvyky, jak chodíme cvičit, jaké jídlo máme ve školách a ve veřejných restauracích, jakým způsobem se oblékáme, že si podáváme ruku s ženami. Nikdy! A které dokonce můžou se stát soudkyněmi. Nemluví o tom respektovat ženy jako osoby se stejnými právy. And not to speak about the extremely rising crime rate, especially young men coming from Northern Africa. Cologne has shown the way they are going, and we do not want this. A to ještě nemluvě o extrémně stoupající kriminalitě, zejména mladých mužů ze Severní Afriky. Události v Kolíně ukázaly naprosto jasně, kam to vede. We do not want this, and we are willing to fight shoulder to shoulder with other European parties like yours against this development, and more governments follow the pressure of their angry citizens. Tohle my určitě nechcem a chceme bojovat bok po boku s jinými evropskými hnutími a stranami proti tomuto vývoji. A čím dál tím víc vlád je přinuceno
poslouchat své naštvané cizince, své naštvané občany. The boat is complete and more than complete. Let us say it loud and clear. Stop. Ta loď už je prostě plná. A nám nezbývá, než aby jsme řekli naplno a hlasitě. Už dost. And we managed this 350 years ago together and we will manage again. We shall overcome them. Dokázali jsme to před 333 lety u Vídně. A dokážem to znova. A teď mi dovolte, dámy a pánové, jedno velice důležité upozornění. Určitě všichni víte, že v Praze se chystají i další demonstrace, dokonce se chystá i pochod. A já bych v tento moment vás všechny vyzval, abyste zůstali zde, protože máme důvěrné informace, že se mezi ten pochod snaží dostat opravdoví radikálové, extrémisté a bude proti nim samozřejmě plánovaný zásah. Takže prosím vás, zůstaňte tady s námi, neopouštějte nás, těch dalších demonstrací a pochodů se prosím vás neúčastněte. A teď už mi dovolte, abych na pódiu pozval dalšího vzácného hosta. Je to senátor a předseda strany práv občanů, pan Jan Veleba. Dobrý den, Češi, Moravané a Slezané. Tato země je naše. Tak zní dnes už legendární věta prezidenta republiky Miloše Zemana. Chci vám zde sdělit, že pana prezidenta velmi dobře znám a mohu zde tudíž prohlásit a ubezpečit vás, že jeho názory na současnou obrovskou migrační krizi, zaviněnou netečností a neschopností politických lídrů Evropské unie, jsou obdobné, jako jsou názory moje, vaše, zkrátka nás všech. Chtěl bych vám říct jednu důležitou myšlenku. To, že naše země je zatím mimo hlavní proud migrantů, to není jenom proto, že všichni chtějí do Německa, ale je to také proto, že pan prezident se vyjádřil veřejně a jasně. Řekl větu, nikdo vás sem nezval. A dále řekl větu, když se vám to tady nelíbí, běžte pryč. A já bych k tomu dodal větu, kterou mě vštípil můj otec, který byl obyčejný sedlák z Vysočiny. Ta věta zní, svobodný je ten národ, který si udrží svůj jazyk, svoji kulturu a svoji půdu. Tedy hodnoty, za které bojovali po staletí celé generace našich předků. Úlohou naší generace je, abychom toto dědictví předali dál, totiž našim dětem, nikoliv, abychom ho dali na pospas i sa v hlubokém předklonu blouznivcům multikulty. Vážení přátelé, v naší zemi žije už 1,5 milionu lidí na okraji chudoby. V naší zemi živoří už 100 tisíc lidí bez domova. V naší zemi žijí nemocné děti, na zaplacení jejich léčby stát nemá peníze a občané pořádají sbírky. V naší zemi žijí také seniori, kterým bylo přidáno 40 korun na měsíc. Abo!
To, jak se stará tento stát o své občany, je hanba demokratického státu a především jeho vlády. Vlády, která s námi hraje nečistou dvojí hru. Něco jiného říká nám, něco jiného v Bruselu, no a v Berlíně především to, co chce slyšet paní kancléřka. A sešlo se nás tady hodně. Chceme slyšet něco úplně jiného. Chceme slyšet jasnou zprávu. Zprávu, že tato země zůstane naše. Zprávu, že se postará především o svoje občany. Zprávu, že nepodrazíme země V4. Při řešení současné situace se opřeme o Polsko, Slovensko a Maďarsko. A konečně zprávu, že se zeptáme vlastních občanů, jaký mají názor a dáme průchod lidovému referendu. Máme na to právo. Právo, které nám dala celá pokolení našich předků, pokolení velkých osobností, pokolení našeho lidu, které budovali a rozvíjeli tuto krásnou zemi, zemi českou, domov můj. Je naší povinností v práci předků pokračovat. Je potřeba v duchu poselství prezidenta Miloše Zemana udělat maximum pro to, aby tato země zůstala naším státem. Bude to ale velmi těžké, protože se stalo něco, co naši svobodu a naši integritu ohrožuje. Slabí evropští lídři v čele s kancléřkou Merkelovou tuto dobu nezvládli a nezvládají nadále. Evropa je ohrožena a ocitla se na pokraji rozvratu, koncept Evropské unie selhal. Za této situace je třeba nechat Unii Unii a starat se sami o sebe. Je třeba ochránit hranice, zajistit bezpečnost vlastních občanů a vzít vládu pod krkem, aby začala hrát čistou hru. Podobnou, jakou hraje na Slovensku vláda Roberta Fica. Zatím ale tóny naší vlády jsou falešné. Zatím hraje dvojí hru. Premiér vypouští rádobě razantní slova, jeho ministr a partajní soukmenovec chce ročně přijmout 20 až 30 tisíc uprchlíků, a ten třetí vzadu. A ten třetí vzadu Špidla povede jakousi komisi, která bude ladit noty s Berlínem. Velké panoptikum, velké divadlo, kterému je třeba říct dost. Je třeba se opřít o jiné politiky. Tím klíčovým důsledně hájí zájmy této země. A to bez ohledu, co tomu řekne Washington, Berlín či Paříž nebo Brusel, je náš prezident Miloš Zeman. Miloš Zeman, čestný předseda strany práv občanů, jejíž nejbližší programový partner je SPD, a proto jsem tady a proto jsem přišel vás osobně podpořit. Děkuji vám. Pan senátor Jan Veleba. Dámy a pánové, a pojďme společně přivítat dalšího úžasného člověka, a tím je Aleš Brychta. Hezké odpoledne tady na Můstku na Václavském náměstí. Já nechci moc dlouho povídat, protože my jsme slíbili, že zahrajeme i nějakou písničku, takže my i zahrajeme.
v takové naší malé sestavě. Já jsem chtěl říct jenom jednu zásadní věc. Nebudu tady rozebírat všechny ty otázky, o kterých se mluví a které jsou stokrát řečeny. Mě zajímá jenom jedna záležitost, který jsem měl možnost se zúčastnit, a to je otázka referenda o případném vystoupení z Evropské unie. Já jsem byl na jednání sněmovního výboru parlamentu nebo sněmovny k této otázce, kde princip byl jednoduchý. Jenom jestli sněmovní výbor doporučí pro sněmovnu, aby zvážila vyhlášení nebo zákon o vyhlášení referenda, aby občané se mohli svobodně sami za sebe rozhodnout, zda chtějí či nechtějí vystoupit z Evropské unie. Během tohoto jednání jsem ke své hrůze zjistil, že vůbec nešlo o tom, jestli občané mají nebo nemají nárok. To ty lidi, ty poslance, tam vůbec nezajímalo. Ty totiž prohlásili slovy zástupce TOP 09, že lidé, ať si myslí, co chcejí, tak ty o tom, co mají říkat nebo co budou rozhodovat poslanci, rozhodli ve volbách. A protože oni byli zvoleni jakožto poslanci, tak oni mají rozhodovat o tom, co bude nebo nebude, a lidi nemají nárok. Jim je jedno, že se změnila situace. Jim je jedno, že dneska je situace jinačí, než byla před volbama, a jim je úplně jedno, že měli jinačí volební programy v okamžiku, kdy šlo o volby, které se týkají úplně jiných záležitostí než současná situace, která se nás bytostně dotýká. Já si myslím, že princip je ten, že vláda současná vůbec neplní funkci svojí, břík nezajímá, co dělá lid, jí zajímá akorát vlastní zájmy, vlastní korítka, a to je jediný, o co jim jde. Proto si myslím, že opravdu musí být pevně v rukou lidí a nikoliv nějakých politiků to, jestli chceme zůstat v Evropské unii nebo nechceme. Evropská unie, do které v 96. roce se podala přihláška a do které jsme v roce 2004 vstoupili, je jinou Evropskou unii než tou, která je dnes, která naprosto nedbá na zájmy menších států, naprosto nedbá na zájmy svých občanů. Dneska vidíme v téhle chvíli, že velkohubá prohlášení paní Merkelové o tom, jak se všichni těší na miliony a miliony uprchlíků v domnění, že jim přinesou lacinou pracovní sílu, byl jenom populistický štěk a nic víc. A všem dneska dochází i v rámci situace v Německu, že všechno je jinak. Všechno je jinak a my si musíme uvědomit, že máme strašný štěstí, že k nám zatím ty uprchlíci nevlezli, nenaspali se sem, protože až tady budou, tak už se jich prostě nezbavíme, protože nebude síla, která by je nějakým způsobem odsud vypudila. Když se vezmete, kolik lidí třeba ve Švédsku, kam se jim naspalo, zase na jejich vlastně rozměry, velikost a počet obyvatelstva těch uprchlíků taky požehnaně, tak tam jim nedali souhlas na azyl. A co se stalo? Polovina z těch přišedčích se jim prostě vypařila po celém Švédsku a nikdo je nemůže najít. Protože oni se tam zašili a čekají, že budou za 2-3 roky znova žádat o azyl, protože na to budou mít znova nárok. U nás se mluví o tom, že jasně, co se vůbec steká, tedy tady nám jde o nějakých 1500, 2000, 2500 lidí. Jenže to není pravda, to jde o žadatele o azyl, ale je zajímavý, že nikdo, ale opravdu nikdo najednou v těch médiích nemluví o tom, že mimo to, že jde o žadatele o azyl, tak každý rok se přidělují povolení k buď trvalému nebo přechodnému pobytu, a těch povolení pro tyhle ty lidi bylo v loňském roce rozdáno přes 65 tisíc. To znamená, nejde o 3,5 tisíce uprchlíků, ale jde třeba o 65 tisíc migrantů, kteří tady sice nemají azyl, ale kteří jsou fyzicky mezi námi. A jestliže to bude tímto způsobem pokračovat, tak během tohohle toho roku se to může několikanásobně navýšit. Nevím, jestli někdo z vás si uvědomuje, že je opravdu rozdíl mezi 15 stovkama a mezi 65 tisíci občanů. To v téhle chvíli se dostaneme do situace, kdy opravdu my nebudeme moc nic, protože oni si budou schopni osobovat právo rozhodovat o tom, kde žijí, protože prohlásí, stejně jako to prohlašují dneska v těch evropských zemích, kde už jsou dneska neetablovaní, ale kde jsou vysloveně přicpaní, že to je jejich země a oni si určí, jak to bude fungovat. Naše zákony nebudou zajímat,
budou mít svoje zákony a my budeme pouze přivandrovalci, stejně jako se to stalo třeba v Kosovu, kam dorazili Albánci. A co se stalo? Chytráci tady u nás prohlásili, jasně, uznáme Kosovo. Nezlobte se, to byla taková prasárna, až to hezký není. Srbové přišli o kus svého území, kde pomáhali albánským uprchlíkům, ubytovávali je, živili je a v okamžiku, kdy opustili svůj dům a chtěli se do něj vrátit, ale opravdu doslova do písmene, kdy oni odjeli na 2, na 3 dny někam ze svého bytu nebo domu, tak se vrátili a zjistili, že už tam nesmí bydlet, protože ty Albánci je tam odsaď vyhnali. Oni zjistili, že prostě dobrovolně předali svoji zemi, svoje bydlení, svůj stát prostě předali do rukou někoho jiného, kdo se rozhodl, že se tam vyhlásí svůj stát a nebylo úniku. Já jsem tam byl, my jsme tam hráli, to, co se dělo v Prištině, kde tam na ty Srby byly opravdu hony, hony, kde ty Albánci tam naháněli a ty Albánci byli lidé, kteří měli pouze 2 zaměstnání. Jedno zaměstnání bylo myčka aut, která fungovala jakožto myčka peněz pro drogový kartel, a druhé zaměstnání byl samotný dealing drog. Nic jiného tam neexistovalo. Já si nedělám naprosto iluze, že jestliže k nám přijdou ty vysoce studovaní odborníci, jak prohlásila paní Merkelová, takže se tady vrhnou a tyto lidé, kteří mají vysokou školu v oboru pasení ovcí a kos, budou schopni nastoupit jako odborní pracovníci do jaderné elektrárny. Jejich další kvalifikací je řidičský průkaz na velblouda, ale tím to taky končí. K čemu nám tyto lidi budou? Ne, že oni nám budou pomáhat vytvářet nějaké hodnoty. My je budeme muset živit, protože oni nebudou umět jazyk, oni v ruce nedrželi šroubovák, tak jak můžou pro Boha nastoupit někam do fabriky a něco dělat? To je prostě pitomost. Takže já trvám na tom, že naše vláda není schopná se starat o aktuální záležitosti. Je potřeba řešit tuhle záležitost tím, že jestliže vláda nezastupuje zájmy občanů, je nutné, aby tato vláda odstoupila a aby jsme měli lid možnost říct, že my chceme žít tak a tak, a tohle je naše vůle. Děkuju, já jenom si smím. Jestli můžeme dát chviličku takovou, abyste si vyluftovali, než bude tady spousta lidí, kteří budou povídat, budou určitě moudřejší a rozumnější než já. My vám zkusíme zahrát tady 2 písničky, ještě s mýma 2 kolegama. Snad si trochu oddechnete, snad vás moc nenaštvem a dejte si takovou tu kulturní vložku. Nebude červená a po pódiu nebude běhat. Ne, dneska na sebe nemám to tričko, co jsem měl v pořadu Máte slovo. Dneska na sebe mám obyčejné tričko naší kapely z předchozího alba s obalem alba Údolí sviní. Jako kdybych věděl, že se to bude hodit do brusa. Jsou na něm 3 krásná prasátka na území naší vlasti, ale to je jen tak symbolicky, protože v tom parlamentu jich sedí víc. Takže já vám přeju, abyste měli spoustu energie, spoustu entuziasmu, abyste byli schopni bránit svoje názory a názory svých blízkých a abyste vydrželi. Nechte vlajky vlád. Někdy cítím, že to lečas kruhu síla je naše víra. Často jázdá na černý zbor, někdy páčem prohloubej dol, ječe víra je naše síla. Nechte vír vám, nechte kolizí, každé Yeah.
hrozný, když člověk zjišťuje, že třeba písničky, které byly napsané před několika nebo i mnoha a mnoha lety, najednou v rámci těch textů získávají úplně jinakší význam, nebo naopak ten jejich význam se naplňuje. Mně to připomíná to, když si dneska vzpomenu, co jsme si říkali za totáče, za vtipy, a najednou zjišťuju, že tam stačí vyměnit jméno a ono to funguje úplně stejně jako tenkrát. Já jsem si třeba teďka před pár dny vzpomněl na ten strašný fórek, jak tady zrovna po Václaváku kráčí, řekněme, člen, představitel současné vlády, už je jaro, teplíčko, krásný počasí. No a on se takhle otáčí furt za těma holkama, který už jsou hezky jarně oděny. A jde tam s manželkou a manželka mu říká, no hele Bohuši, nech toho, jo, nech toho. Ještě jednou se otočíš za ženskou, já tě střihnu takovou, že se nebudeš stačit divit. Říká, ne, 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 to samozřejmě v pořádku, v pohodě. A už jsou nahoře tomu toho McDonalda, toho muzea, a proti jim jde krásná, kozatá blondýna, výstřih až do pasu, minisukni. A Boušek se tak otočí, jenom si tak hevízne. No jak si hvízne, jak mu ta stará jednu střelí, že jo, Bouš tam rozhodí kopita u toho baráku, celý hotový. No a jak se zvedá kolem okamžitě zvědavci, že jo, ten dav zvědavej, co se děje, co se děje. No a jak se zvedá, jak přiskočí jako i ten malý český človíček, brejlatej úředníček z toho davu a rovnou mu ji napálí pěstí a druhou a začne do něj kopat, jak leží na té zemi. Tak ta manželka ho chytí za ruku, říká, člověče, co to děláte, jste se zblázil, tak tady manžel politik a vy ho tady napadáte. On říká, jo manžel, ježmarja, promiňte, já myslím, že už to začalo. Takže samozřejmě starý far, ale mám takový pocit, že ta jeho realita je bohužel stále stejná. Myslím si, že i ten další host vás bude bavit, protože je to velký sympaťák. A dejte, kdo nás přijde potěšit. Ano, je to tak, je to herec Ivan Vyskočil. Přivítejte ho potleskem. Dobrý den. Mě těší, že vás tady je tak hodně, protože je vidět, že nejsme jenom národ tupých ovcí, kteří si nechají všechno líbit, ale že chceme, že nás zajímá, jaká bude budoucnost naší země. Já když jsem dostal pozvání od pana Okamury, tak jsem říkal, ne, já nepůjdu. Podívejte se, já nejsem žádný táborový řečník, nejsem v žádný straně a do žádný politický funkce se necpu. Ale po těch událostech silvestrovských v Německu jsem si řekl, že kdyby jednou něco takového mělo být u nás a já bych seděl na zadku a nic bych proti tomu neudělal, že bych si to musel do smrti vyčítat. Ono po těch událostech v Německu, jestli jste si všimli, tak i mnozí evropští politici najednou začínají tak opatrně měnit ty svoje projevy. Bojí se! A začínají říkat, že by se s tím multikulty, že to není tak úplně ono a že by se s tím mělo něco dělat. Jak známo, ono se samo nic neudělá. Za prvé a za druhý. Tohle říká náš pan prezident Zeman naprosto otevřeně už nejméně rok a říká to i v době, kdy to nebylo populární. Já mu za to tleskám. Ano! Víte, všichni tyhle sluníčkáři a dobroseři nás nazývají fašisty, xenofoby, rasisty. Vlastenci! Víte, co je zajímavé? Vlastenci! Možná, že znáte spoustu mých obrázků z bulváru, mnohdy nelichotivých. Mně nikdo rasista říct nemůže. Tím méně xenofob, že bych se bál cizinců. No a fašoun a nácek teda opravdu teda taky nejsem. Zajímavé je, že se netroufnou takhle nazvat
olomouckého biskupa pana Jana Graubnera, který tuhle v rádiu sám mluvil o tom, že je příliš nebezpečné přijímat spoustu muslimů. Že to by mohlo změnit celý charakter Evropy. Ale tomu to nikdo neříká. No, a víte, já když jsem slyšel z úst jedné svojí vážené kolegyně, že si to vlastně ty ženy zavinily sami, tak mě to vyděsilo. Řekl jsem si, že sem půjdu, abychom nedopadli jako ve Švédsku. Já to vysvětlím. Můj synovec žije v Uruguayi, které se říká Švýcarsko Jižní Ameriky. A najednou se tam stěhuje čím dál více Švédů. A víte proč? Protože říkají, že se necítí ve své zemi jako doma, protože jsou z oficiálních míst vyzýváni, aby ženy nenosily krátké sukně, neměly dlouhé vlasy a nelíčily se. Hamba! Hamba! A to sice proto, aby neurážely naše hosty. Podívejte se, kdokoliv k nám přijde, a já si myslím, že nejsme takoví, že bychom nepomohli. Jen si vemte, co dává Česká republika, a to dáváme my všichni, to nedává jenom pražská kavárna. Když je někde zemětřesení, když je někde nějaká pohroma, lidi posílají SMSky. Nejsme žádný národ nepřející, který by se nerozdělil. Ale když sem někdo přijde, tak musí naše zákony a naše zvyklosti naprosto respektovat. A já, i když je mi tolik, kolik mi je, já pořád chci vidět na ulici krásné holky v krátkých sukních. Nalíčený, navoněný. A když to někoho uráží, tak ať jde domů, kde ho to nebude urážet, anebo ať jde rovnou do prdele na skvěle. Nás samozřejmě čeká další řečník, další velký sympaťák. Je to místopředseda hnutí SPD, poslanec parlamentu, pan Radim Fiala. Dobrý den, vážení občané, nesmíme se zdržovat politickými frázemi, které slyšíte v televizi od takzvaných zodpovědných politiků. Před půl rokem tito lidé nic nevěděli o imigrační krizi. Podle nich totiž žádná neexistovala. Vítali levnou pracovní sílu do svých továren, vítali multikulturní obohacení našeho národa. Lhali a nevěděli, co říkají. Jsou zvyklí lhát. Jsou zvyklí, že neví, co říkají. Protože jim na vás nezáleží. Dnes slyšíme informace o tom, jak bude vše pod kontrolou. Jak zřídíme registrační místa, jak všechno zvládneme. Jak budou deportovat. Zase lžou. Nemají žádné řešení. Invaze nelegálních migrantů je součástí plánů politického monstra, které se jmenuje Evropská unie. Tomuto monstru slouží i česká vláda. V posledních dnech jsem navštívil dvě česká města. Navštívil jsem Králíky a Benešov. Pro obě města byl naplánovaný společný osud.
Ta města se měla stát prvními místy, kde budou masivně integrováni nelegální islámští imigranti. Sami si můžete odpovědět, co pro malé město znamená hromadné nastěhování stovek, možná tisíců nelegálních islámských imigrantů. Musím říct, že ve městě Králíky se občanům podařilo s naší pomocí a podporou prosadit referendum proti umístění nezákonných islámských imigrantů ve městě. Neprosadilo se to snadno. Lhali jim, manipulovali s nimi, ale nakonec se vláda referenda lekla. Zatím jsme zde vyhráli. Příklad města Králíky ukazuje dvě věci. Za prvé, občané musí aktivně vstoupit do politiky. Za druhé, ukazuje se síla našeho programu přímé demokracie. Bojí se jí jako čert kříže. Nemají žádný argument. Začínají hrozit. Pan ministr obrany Stropnický nám z televize vzkazuje, že kdo chce hlasovat v referendum o vystoupení z Evropské unie, téměř páchá kriminální čin. Tuto chvíli chci odsud říct panu ministrovi, že ústavní činitel, který nedbá zájmu této země, zrazuje svou vlast a občany. Hnutí Svoboda a přímá demokracie vyzývá tuto vládu, aby vypsala předčasné volby a dala příležitost voličům, aby zvolili novou vládu, vládu, která bude hájit zájmy občanů této země. Naše hnutí SPD bude znovu usilovat o vyvolání hlasování o nedůvěře této vládě. Dobře! Vážení přátelé, osud města Králíky nyní chystají pro Benešov. Benešově se rozhodli připravit podmínky pro nastěhování nelegálních islámských imigrantů. Mluvil jsem s občany Benešova, slyšel jsem jejich pláč, pláč občanů, kteří milují své město. Město, které má svoji historii, tradici. Město, se kterým tito lidé spojili svůj život. Chci říct, že v tuto chvíli tady my všichni jsme také občany Benešova. Lidé v Benešově nezůstanou sami. Pokud budou bojovat za své město, budeme stát vedle nich. To je naše země a tak to taky zůstane. Dámy a pánové, další řečník v dnešním bohatém programu je člen předsednictva hnutí SPD a poslanec parlamentu, pan Jaroslav Holík. Přivítejte ho potleskem také. Bratři a sestry, já své vystoupení začnu otázkou. Kdo z vás ví, co se stalo tady ve střední Evropě před 333 lety? Ano, správně. V roku 1683, kdy nás tady napadla osmanská armáda Kara Mustafa Paši, tak tenkrát, i když Evropa byla vyčerpána 30-letou válkou, tak se země dokázali spojit. A co je dneska? Co dělá Evropa dnes? Evropa nás dneska žede do záhuby, do katastrofy. Prodali nás! Evropané přestali být hrdí na svoji kulturu. Na to, co naši předkové pro nás udělali, co jsme tady postavili. A rozhodli se prostřednictvím Bruselu pro multikulturu. A já tvrdím, že vedení EU tento pád do propasti jenom potrhuje a pomáhá mu.
Prosím vás, byť dneska my nejsme schopni už svobodně říct, že kultura, která ženu považuje za plnocenou rovnou, že je lepší než kultura, která se k ženám chová jako k dobytku. Totiž ta přehnaná korektnost Bruselu nám tady začne přivádět nové fašistické organizace, ale my, hnutí SPD, jsme kulturní a snažíme se všechno řešit rozumnou parlamentní cestou. Bratři a sestry, běženci, kteří se domáhají vstupu do Evropy, oni nechtějí být jedním z nás. Oni neuznávají naši kulturu, naše náboženství, naše tradice. Oni si sem vezou svoje. My to víme. A Evropa už nebude nikdy Evropou, pokud ji nebudeme bránit. Samozřejmě, vnucuje se tady otázka, proč tedy neutíkají do Dubaje? Do Kataru, do Bahrajimu, prostě do bohatých zemí, takzvaně mezi své. A proč utíkají to do zemí nevěřících? Takže proč ti jejich bratři je nechtějí, že by tam měli stejné náboženství, stejný jazyk? Ne, oni jdou okupovat nás. A bratři a sestry, oni neutíkají před válkou, ani před bídou. Vezměme Líbii, vezměme Irák, vezměme Alžír. Teď to jsou sakra země, kde když kopnete do kamene, tak máte pod ním naftu. A jak to, že kdysi tyto bohaté země v současné době jsou splundrované? Protože tam nastoupila kultura, která to neumí. A tito migranti táhnou tuto kulturu k nám, sem do Evropy. A teď se ptám, chceme to? Takže budeme s tím něco dělat? Výborně! Já jenom teďka řeknu pár slov, které použil jsem už v parlamentu. Ano, je na nás, do jaké míry se nám podaří prosadit změny zákonů. A teď budu citovat. A já bych velice nerad, aby za 50 let můj prapravnuk, který si bude číst noviny zprava doleva a který bude utěšovat manželku, protože zrovna prodělala ženskou obřízku, tak aby říkal, za to může můj blbý děda a proto budeme bojovat. Na pódiu za pár okamžiků vystoupí náš další host a tím je zpěvák Pepa Nos. Já z Moravy. Zvíkli pici, včetně mě. Máme žádná. Dobrý den, dobří lidé, dobré odpoledne. Zlatotáče mi říkali všelijací klauni. Ty hraješ pro tu chartu 77, co? A dneska mi všelijací klauni říkají, ty hraješ pro toho Tomia Okamuru a SPD, co? Takže v podstatě nic se nezměnilo. Co se týče pozornosti, kterou vyvolávám, a to jsem rád, páč, jako každý muzikant potřebuje samozřejmě nějakou pozornost a reklamu. No. Začnu písní Nedej se, ta už byla inzerovaná hodně dopředu. Páč, to je základní věc. Prostě se nedat, jo? Ať je, kdo chce, jaký chce, tak se prostě mu nedáme.
spadlo mi tesánko, nic jiného. Já jsem se. Když tě někdo zahání do rohu, nedej se, a tu ti přítom na nohu. Nedej se, a budou ti stálí v oblohu. Nedej se, nikdy se nedej. Nedej se, nikdy se nedej. Když ti někdo plivne do očí, nedej se, a říká ti, že s tebou zatočí. Nedej se, a pak na tebe ze zadu útočí. Nedej se, nikdy se nedej. Nedej se, klade otázku, jak je vůbec možný, že se v celém světě objevili jakýsi tvorové, těžko je nazvat lidma, kteří doslova a do písmene nejenom, že chlemstají lidskou krev a válej se v lidský krvi, ale ještě si dělají selfiečka z toho. Páč, to je samozřejmě naprosto nenormální, to nedělali ani komunisti, ani nacisti, ani fašisti, aby prostě chlemstali lidskou krev a ještě se tím chlubili. No, otázka je takováhle proč. No, odpověď, jako když trošku studujete určitý věci, tak přijdete na to, že vlastně se děje úplně jednoduchá věc, že ďáblové, satani, démonové vylezli z pekla a je nutné je tam znova strčit. O nic jiného nejde, jo? A to se dělá prostě a jednoduše exorcismem. In nomine patris et filii et spiritus sancti, táhněte zpátky do pekel. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého zmizte tam, odkud jste přišli. Patříte do pekla. A na zemi už se nikdy neobjevte, jo? Jinak polsky se to řekne v jmě Ojca i Syna i Ducha Świętego. Čili tohle všechno musíme použít. Páč, oni nesnesou tyhle zrůdy, nesnesou, když je takhle oslovíte. Jo? Oni skutečně do toho pekla zalezou. A německy to je in namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Ve jménu Otce, Syna a Ducha Svatého táhněte zpátky do pekel. Táhněte, odkud jste přitáhli. Nikdo vás na světě nechce. Jo? Ano, neustále celé odpoledne imigranti, problémy s nimi. A teď už je tady na řadě člověk, který to ale opravdu zná, protože žije v Berlíně. A protože v Berlíně těch ilegálních imigrantů je taky dost, a nejenom těch ilegálních, ale jsou tam takový ty, co už leta letoucí tam se svými rodinami se stěhují. Nevím, jestli pracují, to se totiž dozvíme. Takže přivítejte prosím vás aktivistu, který žije v Německu, má vlastní zkušenosti a právě nám řekne o aktuální situaci soužití Němců s arabskými a africkými imigranty. A je to pan Zdeněk Chytra. Dobrý den, dámy a pánové, přátelé, zdravím vás, která vás tady je. Ahoj! Tak, já začnu. Situace v Německu je čím dál tím horší. Výborně. Situace v Německu je čím dál tím horší. Já každý den dostávám zprávy, nebo když si pročítám ty zprávy z oficiálních médií, která mimochodem na začátku roku dostala zákaz o imigrantech v negativním slova smyslu informovat, což mělo teda opačný efekt, tak musím říct, že není jeden den, kdybyste se z těchto zpráv nedozvěděli, kde od těchto ilegálních imigrantů, jaká žena byla znásilněna, jaká dívka byla přepadena, kde kdo byl oloupen, okraden a tak dále. Je to hrůza, je to každý den a tato situace se bude zhoršovat. Co se týče posledních událostí,
Včera nebo převčírem proběhla i v českých médiích zpráva o tom, že berlínský senát jedná s řetězcem zhruba 40 hotelů, luxusních hotelů, o tom, že by tam měli být na jeden rok ubytováni tito ilegální imigranti. Česká média vám lžou, protože německá média den předtím uvedla, že to nemá být na jeden rok, ale na několik let. Jedna noc v klasických azylových zařízení, co jsou v Berlíně, na jednu hlavu imigranta stojí 20 euro. Tyto hotely požadují 50 euro na hlavu za jednu noc. A zaplatí to daňoví poplatníci a lidé, kteří chodí do práce. Ale mám ještě lepší zprávu. To, co se stalo na Silvestra v Kolíně nad Rýnem, ve Stuttgartu, v Berlíně, v Düsseldorfu a v jiných městech a evropských státech. Víte, že v Kolíně právě probíhá karneval, tak jako každý rok. Po silvestrovských událostech policie, vláda, politici slibovali, že se nic dít nebude, že karneval proběhne v pořádku, že se lidé nemají čeho bát. Dnes jsem otevřel ráno na internetu stránky Focus Online a čtu. První noc tohoto karnevalu bylo podáno 211 trestních oznámení za sexuální obtěžování na ženách. Chvíli na to se objevila reportáž, kdy v přímém přenosu jednu reportérku, blondýnku, když dělala tu reportáž, tak si za ní stoupli tito ilegální imigranti, dělali tam takhle a když ji začali ošahávat, tak to radši vypnuli. Tahleta komunita, tito ilegální imigranti nejsou integrovatelní do naší společnosti. Oni se nikdy neintegrují. Nikdy. A proto je sem nesmíte pustit. Nesmíte. Čeští politici lžou, jako když tiskne. Pan Chovanec v televizi neustále říká a mluví o tom, že když se tu zachytí na našem území nějací tyhle ilegální imigranti, tak je podle zákona dají do detenčního zařízení, v tom detenčním zařízení s nima proběhne azylový řízení a oni jsou tam zavřený po dobu, dokud nerozhodnou. Jak tohleto, prosím vás, chce aplikovat v situaci, která se stala ve Spielfeldu v říjnu a v listopadu, kdy se na hranice nahrnulo 15 a více tisíc ilegálních imigrantů. To prostě nezavře, to nezvládne. Zbraně! A to jsou zbraně! Já tady chci vyzdvihnout Bulharsko. Bulharsko jako jediná země to řeší naprosto správně, tak, jak by to měla řešit každá evropská země. Přijdou ilegální imigranti, oni je vezmou a okamžitě je vrátí zpátky do Turecka, protože to Turecko za to může. To turecká vláda a vládní strana AKP, islámskýho diktátora Erdoana, rozpoutala a dala do pohybu tuhletu imigrační vlnu. Proto tam ta Merkelová několikrát za ním jela. Prosit ho o to,
aby je zastavil na těch hranicích, aby je sem nepouštěl. Ale on je sem pouští. Vyděrač! To je... Vypalne! Já jasně říkám, že tito ilegální imigranti by v tom Turecku měli zůstat. A když si je sem paní Merkelová pozvala, tak ať si to řeší s panem Erdoánem a netahá do toho celou Evropu. Protože já nevidím jediný důvod, proč by čeští občané a občané jiných států měli snášet tohleto agresivní chování těchto z těch přistěhovalců, kteří neutíkají před válkou a nemají nárok na poskytnutí azylu. Jak všichni víte, tak já se snažím ty zprávy překládat, dávat vám je prostě na ten Facebook, sdílet a tak dále. Bohužel poslední dobou se mi stává hodně, že se nedostanu na ten Facebook, YouTube, na ten se už nedostanu brzo vůbec. A kdo by si kdy pomyslel, já teda ne, že jednou budu svobodu slova hledat na ruských serverech. Tohle je hanba Evropské unie, hanba naší vlády. Tahle vláda musí pryč, protože do voleb je strašně dlouhá doba. Ti imigranti se nebudou ptát na to, kdy tady máme volby. Oni se sem prostě navalí, jakmile se oteplí, budeme je mít na hranicích. Němci, ty zavřou hranice, ty jsou přeplněný. Rakousko to samý, prostě všechno se to navalí na nás. Prezident o tom taky mluvil. A pak už s tím budeme horko těžko něco dělat. Takže já jediný východisko vidím v tom, demisi týhle vlády! Mají tam, postávají tam, kouřej, pivo. Já přijdu blíž k té budově a teď vidím arabský nápisy. A on je to ten azylový zařízení. Já jsem tam neviděl jediný dítě, jedinou ženu. To byly všechno mladí chlapy. Já vás všecky prosím, stůjte lidi při sobě, bojujte proti tomuhle tomu a nepuste to sem, protože já ty lidi vídám na vlastní oči, tyhle ty imigranty. Můj kolega z práce byl před 3 nedělema přepadený, když si vybíral z bankomatu peníze. 3 takovejdlema imigrantama. Já to tady nechci pro sebe, pro svoji rodinu, já to tady nechci pro vás, protože my si tohle nezasloužíme, my jsme tohle nezavinili a my prostě si je sem nepustíme. My jsme tady doma. Tohle je naše země, kterou budovali naši předkové a já nevidím jediný důvod, proč bychom sem měli se pokoušet integrovat skupinu nějakých lidí, která se prostě integrovat nedá. Dík ten Werner, ten to řekl jasně, ten předseda policejních odborů, už před 4 měsícema. To jsou lidé, kteří do Evropy přinesli sebou etnickou a náboženskou válku. Prostě my to tady nechcem a my to tady mít nebudem. Na závěr mi dovolte, abych poděkoval tady SPD, že mě teda pozvali, že mě dovolili vystoupit a lidi, držte spolu, opravdu, držte spolu, protože je to hrozný, když to nevidíte na vlastní oči.
ale já to tam vídám a je to opravdu hrůza. Děkuju vám a těším se příště někdy s vámi zase naschledanou. Je to asi tak týden, co jsem četl takovou zajímavou zprávu a tam se psalo, že inteligence národů se vlastně pozná i podle toho, kolik třeba v národu vychází knížek. Představte si, že arabský svět, to znamená muslimské státy, mají dohromady asi 22 států, což čítá 360 milionů lidí. Za jeden jediný rok v jejich státech se vytiskne 17 tisíc knížek. Přátelé, 17 tisíc knížek vydává Česká republika pro svůj 10milionový národ. Takže jsou prostě na tom špatně, jsou nevzdělaní a nemají tady co dělat. Další mluvčí na dnešní demonstraci bude člen předsednictva hnutí SPD, ale hlavně místostarosta obce Všechlapy, pan Radek Rozvoral. Milí přátelé, Češi, Moravané a Slezané, to, co s námi provádí Evropská unie diktátem na základě Lisabonské smlouvy a její nedemokratická a nikým nevolitelná Evropská komise, která jako jediná má monopol na předkládání unijních zákonů a nařízení, je nechutné až alarmující. Neschopnost evropských politiků, která hraničí až se zainteresovaností, zapříčinila to, že se na Evropu valí miliony imigrantů, kteří kradou, poškozují majetek, ubližují a znásilňují. Již několikrát jsme se přesvědčili o tom, že celé to imigrační šílenství je vlastně řízenou invazí islamismu do Evropy, která je i velice dobře finančně zabezpečená pachem ropy, zbrojovskou lobby a bankovní lichvou. Nasvědčují tomu veškerá velkohubá pro imigrační prohlášení některých evropských sluníčkářských politiků. Pokračování této sluníčkářské politiky by do budoucna znamenalo konec demokratických a národních hodnot všech evropských států, jejich kulturních a historických tradic a stali bychom se opravdu cizinci ve vlastní zemi, o čem zpívá ve své jedné písni Aleš Brychta. Tomu musíme samozřejmě všemi dostupnými demokratickými prostředky zabránit a za žádnou cenu se nesmíme nechat strhnout k neuváženým a jednoduchým řešením. Ty totiž nikdy nic dobrého v historii nepřinesly a je jasné, že by nepřinesly nic dobrého ani v současné době. Musíme mohutně tlačit na vládu České republiky, ať už takovýmito demonstracemi, peticemi nebo interpelacemi našich poslanců v poslanecké sněmovně a snažit se udělat všechno proto, aby jí byla vyslovena nedůvěra poslaneckou sněmovnou parlamentu České republiky a aby byly vypsány co nejdříve předčasné volby. V těch by měly možnost uspět strany a hnutí, které se hlásí k vlastenectví, patriotismu, národním zájmům, pokračování demokratických a kulturních hodnot a které v prvé řadě hájí zájmy svých občanů. Těch občanů, kteří tvrdě pracují a odevzdávají nekřesťanské daně a všechny různé odvody. Jen tak bude možné nám všem zabezpečit klidnou a bezpečnou budoucnost a budoucnost našich dětí. Tou budoucností musí být demokracie, svoboda, solidarita, spravedlnost, rodina, vzdělanost, kultura, právo a zodpovědnost příštím generacím. To jsou hodnoty, které musíme preferovat ze všeho nejvíce a nesmíme se je bát pojmenovávat, a to i přesto, že je dnes moderní říkat o takto smýšlejících lidech, že to jsou rasisté, xenofobové a fašisté. Samozřejmě, že to není žádná pravda, nýbrž bláboli všech sluníčkářů a vazalů pachu ropy, zbrojské lobby a bankovní lichvy. Přesně! Milí přátelé, k tomu, aby se taková budoucnost mohla zabezpečit,
bude v prvé řadě nekompromisně nutné vystoupení z Evropské unie a nastolení přímé demokracie s možností prosadit celostátní referendum k nejdůležitějším otázkám, abyste vždy poslední slovo měli vy, občané. O to se budeme ve spolupráci s dalšími evropskými parlamentními a vlasteneckými stranami, jako je například Francouzská národní fronta Marine Le Pen, Holandská strana pro svobodu Herta Wilderse, Italská liga Severu, Rakouská strana svobodných a další sdruženými v evropské parlamentní frakci ENF neúprosně snažit. Jsem přesvědčen a pevně věřím, že se nám to společnými silami podaří naplnit a že budoucí společný evropský prostor, který bude postaven na národní suverenitě jednotlivých evropských zemí, které budou mít své hranice, měnu, politiku, hospodářství, kulturu a tradice, bude prostorem pro prosperitu, bezpečnost a mír, který je v současné vyhrocené době velice vrtkavý. Moc vám všem děkuju za pozornost, mějte se fajn a ať žije hnutí Svoboda a přímá demokracie a Česká republika. Radek Rozvoral! Dámy a pánové, před námi jsou ještě dva hosté dnešního odpoledne, ale teď jsem od Tomia, jsme dlouze debatovali. Všichni víte, chystá se... Ne my nechystáme žádný pochod na vládu. Prosím vás, neúčastněte se žádné další akce, zůstaňte tu s námi. Máme opravdu informace o tom, že se chystá nějaký zásah, že tam budou extrémisté a že byste se mohli dostat do problémů. Je nám tady krásně? Jsme tady v pohodě? A to je to hlavní. Užijte si opravdu tu dnešní dobrou demonstraci se svobodou a přímou demokracií. Další host u mikrofonu bude signatář petice proti umístění jakéhokoliv typu azylového zařízení v katastru města Králíky, člen SPD, pan Jan Nový. Ahoj! Nejsem jenom členem SPD, ale hlavně jsem taky členem iniciativy Ne azylovému domu v Králíkách a jelikož islamizaci sleduju řadu let, nebudu mluvit jenom o Králíkách, ale řeknu vám víc faktů a myšlenek. Spousta našich spoluobčanů již prozřela, ale někteří stále označují nás za xenofoby a extremisty. Nejsme ani jedno, ani druhé. Za vůdce extremistů považují madame Merkelovou a xenofoby také nejsme, neboť xenofobie je strach ze všeho neznámého. My ale máme strach ze známého. Jak dlouho bude ještě některým trvat, než se probudí? Muslimská populace ve světě raketově roste díky migrantům a jejich potomkům. Již v roce 2008 z výzkumu vyplynulo, že původní obyvatelstvo Evropy vymírá, jelikož porodnost má v průměru pouze 1,38 dítěte, kdežto muslimové 8 dětí. Všichni si dokážete snadno spočítat, jak bude naše země za pár let vypadat, pokud budeme africké a arabské imigranty přijímat. Zvláště když vezmeme v potaz to, že každý migrant, který zde dostane azyl, si může sebou přivést třeba dalších 10 rodinných příslušníků. Například v Anglii za posledních 30 let vzrostl počet muslimů z 82 tisíc na 2,5 milionu. Obdobná situace však je i v USA, kde bylo v roce 1970 v uvozovkách pouze 100 tisíc muslimů a v roce 2007 již více než 9 milionů. Ve městech vznikají nekontrolovatelná muslimská geta a původní obyvatelé jsou pronásledováni ve svých vlastních zemích. Na denním pořádku jsou krádeže, napadení či znásilňování. Ano, až sem nás dovedl multikulturalismus a humanismus. Situace je dlouhodobě ekonomicky neudržitelná.
80% muslimů vůbec nepracuje, ze slušných lidí si udělali pouze dojné krávy a až nebude kde brát, začne se tato svoloč bouřit a jednotlivé země se budou zmítat v občanských válkách a chudobě. Z našich domovů se stanou jenom úkryty před násilníky a hrdlořezy, pak ruiny, stejně jako te v zemích, odkud tahle verbež přišla. I tyto země byly původně křesťanské a bohaté. A já se tedy ptám, proč bychom se neměli z těchto chyb poučit a následovat jejich osud? Chcete to takhle, aby to bylo v naší zemi? A co na to naše vláda? A vládou ovládaná média. Ti nám s úsměvem močí na hlavy a snaží se nám namluvit, že jde pouze o déšť. Už máme dost cenzury i mediální propagandy, kdy nám cpete před oči obrázky trpících migrantů. A když se vám nedaří zmanipulovat nás, tak se snažíte nechutným způsobem vypláchnout mozky alespoň dětem. Proč nás ujišťujete, že nám nehrozí žádné nebezpečí a že se migranty podaří integrovat? Vždyť si to ještě nikde na světě nikomu nepodařilo a nepodaří se to ani u nás a už vůbec ne v Králíkách. Jak chcete začlenit do naší společnosti tisíce lidí s podprůměrným IQ, zcela odlišné mentality, pro které je násilí přirozeným stylem života a mají ho zakódovaný v genech? Prý k nám jdou sami inženýři a doktoři. Podle obrázku z Německa to vypadá, že ty inženýři se někde zatím zapomněli, za to už dorazila spousta doktorů. Zdá se však, že jsou to všechno pouze gynekologové, což prokázali mimo jiné i o silvestrovské noci v Berlíně. Ministerstvo vnitra si možná záměrně vybralo Králíky jako první na odstřel, protože vzhledem k nízkému zalidnění byl očekáván minimální odpor. To se ale krutě spletli. Vážená vládo, vy si snad myslíte, že nám do našich měst a obcí navozíte tyto lidské zrůdy a my je snad budeme ještě vítat vlaječkami? Pokud si někdo, jako je pan Sobotka, Dinsbír nebo Schwarzenberg, myslí a mají pomoct těmto migrantům pomáhat, tak ať si je vezmou k sobě domů na vlastní zodpovědnost. Ono by je to nadšení brzo přešlo. Média mluví o jakémsi rozdělování společnosti. Opak je ale pravdou. My jsme se semkli a myslím, že pouze vyšinutý jedinec by si dokázal vznik azylového domu pro migranty v Králíkách představit. Ministerstvo vnitra naštěstí pod tlakem již od této myšlenky ustoupilo, ale podpisy na petice je třeba dál sbírat, kdyby si náhodou vláda něco rozmyslela. Jsme připraveni opět pozvednout pomyslný meč a bojovat. Doufám, že Králíky se stanou vzorem pro ostatní města, která jsou v hledáčku ministerstva vnitra. My sice uhasili požár už v jeho počátku, ale zítra může začít hořet u vás a plameny mohou zachvátit celou republiku. To nesmíme dopustit. Ano! Já doufám, že v Benešově, kam ministerstvo vnitra zvažuje umístění migrantů, máte lepší zastupitele a starostu, se kterým nebudete muset 2 měsíce bojovat, tak jako to bylo u nás v Králíkách. Naše iniciativa byla označena za šiřitele strachu a nenávisti na Králicku. To není žádná pravda. Naopak, my jsme žádnou nenávist a strach nešířili. Nenávist mezi lidí šířilo samo město, když otevřeně podporovalo kavárnu a sluníčkáře v Králíkách. Vláda i zastupitelé si musí uvědomit, že musí konat a chránit naše zájmy, ne zájmy menšiny. O tom je demokracie. A pokud vláda toto nedělá, měla by podat demisi. Demisi! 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 Děkuji nejenom SPD, že mě zde pozvali na pódium, ale děkuji taky vám všem, protože díky vám můžeme něco změnit. Ahoj! Tak na
závěr, protože opravdu se nám blíží jeden z posledních bodů dnešní demonstrace a to bude vystoupení dalšího vzácného hosta. Tentokrát to bude Petr Bahník, předseda hnutí Dost. Dobré odpoledne, dámy a pánové, Češky, Moravanky, Slezanky a její chlapy. Přišel jsem pozdravit tohle shromáždění jménem konzervativního uskupení Akce Dost, které se od roku 2007 podle svých skromných možností snažilo a stále snaží varovat českou společnost před bludy multikulturalismu. V tomto roce se ukazuje, že naše varování bylo aktuální a jsem rád, že se mohu zúčastnit tohoto vašeho setkání. To, co kolem sebe vidíme v Evropě, je k neuvěření. Evropská unie a s ní spojení politikové ustupují nelegální migraci a nás, své národy, své živitele, hází přes palubu. Co bude naší reakcí? Skloníme pokorně hlavy jako vždycky? Nebo vystavíme kapitulantským vládám tvrdý účet ve volbách nejlépe předčasných? Odmítněme konečně sluníčkovou lžipravdu a lžilásku. Už je to svrchovaně třeba. Nenechme se dál zastupovat falešnými tlumočníky, ale řekněme přímo, co chceme a co ne. Nenechme si sugerovat, že jsme xenofobové či rasisté. To je opravdu k smíchu. Nejsme. Máme jen svá sdílená kolektivní práva, kterých se nehodláme vzdát. Právo na domov, na svou kulturu, svou zemi, historii a jazyk. Právo na svou lidskou důstojnost. Po tisíc let od času našeho svatého patrona, svatého Václava, od přemyslovských králů Karla IV. Až po obrozence a hrdiny obou světových válek mají Češi před sebou jediný správný postoj, který vždy platil a platit musí. Cizí nechceme, svoje nedáme. Děkuji vám a přeji hezký zbytek dne. Tak to byl závěrečný host, pan Petr Bahník, ještě jednou potlesk pro něj. A to úplně poslední závěrečné slovo, dovolte, abych ho předal Tomiu Okamurovi. Vážení přátelé, tak já už jenom krátce děkuju, že jste se zúčastnili dnešní demonstrace. Ty demonstrace mají smysl, milí přátelé, protože my jako opoziční strana, mnozí z vás se třeba ptají, mělo to smysl sem jet přes celou republiku. Mělo to obrovský smysl, protože my jako opoziční strana a vy jako lidé, kteří nesouhlasíte s politikou současné vlády, musíme využívat všech demokratických prostředků k tomu, abychom vyvinuli trvalý tlak na tuto vládu. Součástí tohoto tlaku, jak víte, byla v loni na podzim naše společná petice s vámi za referendum, za vystoupení z Evropské unie. Přestože jsme dali dohromady více než 100 000 podpisů online a offline, během hodiny jí ostatní poslanci schodili ze stolu. Stejně tak, jak víte, trvale interpelujeme v poslanecké sněmovně premiéra.
trvale vystupujeme, vystupujeme na mikrofon, nabízíme naše konkrétní řešení stávajících problémů, pracujeme na Facebooku, děláme videa, součástí toho tlaku jsou i naše návrhy zákonů, které jsem krátce zmínil, to znamená široké referendum, nenechte se obalamutit teďka tím vládním návrhem referenda, který teď v únoru se bude probírat ve sněmovně, kde nemůžete hlasovat ve skutečnosti vůbec o ničem. Jo, a zase zmanipulovaný média budou říkat, jak vláda je demokratická a budou je adorovat. Přitom mě určitě mě nepozvou, abych vysvětlil ty parametry, že jsou vlastně nedemokratický, to je taková masáž. Jinak, jak víte, jsme cenzurovanou stranou. Už rok nás cenzurují všechny média. Vy si platíte Českou televizi koncesionářskýma poplatkama a ty podvodníci vás nepozvou. A ty podvodníci nepozvou naše zástupce, aby jsme mohli říct naše názory. To samé je Český rozhlas. A je to z toho důvodu, že Český rozhlas a Českou televizi řídí Rada České televize a Rada Českého rozhlasu. A ty jsou voleni vládní většinou ve sněmovně. Jako, proto opět tu cenzuru dělá ČSSD, Hnutí ANO a KDU ČSL, milí přátelé, za vaše peníze ovšem. To znamená... Ale my to zvládneme. Za půl roku od vzniku našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD, jak víte, máme 9,5 tisíce přihlášek. Tisíce z vás už má v rukou členské průkazy. Za půl roku jsme jednou z 5 největších parlamentních stran České republice. Víte, že nám každý měsíc, každé dva měsíce nám o procento stoupají preference. Proto já vás chci poprosit. Myslím, že ta demonstrace opět ukázala, že je nás tisíce, opět ukázala, že jsme spolu, že jsme soudržní. Chtěl jsem vás poprosit o spolupráci, sdílejte naše příspěvky z Facebooku, stačí kliknout, nebo si je skopírujte, rozpošlete mailem vašim přátelům. Já jsem si nikdy nemyslel, jak tady před chvílí říkal Zdeněk Chytra z Berlína, že 25 let po sametové revoluci tady bude taková cenzura, že musíme si takhle posílat informace po internetu a po Facebooku, aby jsme se je vůbec dozvěděli, ty pravdivé. To znamená, vytisknete si třeba naše letáky, anebo ty naše články, aby bylo vidět, že je to všem za SPD. Hoďte je vašim sousedům do schránek, je to z vaší tiskárny, třeba jenom 10 papíru si vytisněte. Když to budeme dělat všichni a je nás opravdu skoro 10 tisíc členů a máme mnoho příznivců, tak samozřejmě to bez problému dokážeme poinformovat i tu veřejnost. Mluvte prosím o našich názorech, to znamená přímá demokracie a národní zájmy. Také se staršími spoluobčany, s babičkami, s dědečky vašimi, protože ty nemají často internet, ne všichni, mnozí ano, mnozí ne, a věříte zmanipulované televizi. To znamená, to všechno můžeme udělat do té doby, než se zase tady spolu sejdeme. Plánujeme samozřejmě další akce, určitě plánujeme další akci při příjezdu kancelářky Merkelové, která má přijet do České republiky na přelomu března. Určitě budeme chtít také vyjádřit demokraticky naše názory na její skandální politiku, která vysloveně poškodila celou Evropu a poškodila i naši budoucnost, poškodila i naše rodiny s dětmi tím, že nebudeme moci žít v bezpečné Evropě. To znamená, myslím, že jsme si tady dali celou řadu konkrétních úkolů, které teď můžeme dělat. Často je to jenom jeden klik, 5 sekund denně, kdy každý může přiložit k práci, aby informoval své okolí. Samozřejmě, jak tady bylo řečeno, kdo se chce přihlásit do našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD, už je nás skoro 10 tisíc. Zde je stoleček, kde můžete vyplnit také tu úvodní přihlášku. Dále jsem chtěl poděkovat policii. Chtěl jsem poděkovat policii, že tady chránila nás, že zajistila pořádek, děkuju vám moc. Včera zcela v souladu se zákony České republiky a s tím, aby jsme se my občané mohli demokraticky vyjádřit. Jsem rád, že policie také zabránila tomu, aby tady byl dán prostor různým provokatérům a různým radikálům, kteří se naší demonstraci chystali. Děkuju vám za to moc, že my jako parlamentní strana můžeme vyjádřit svobodně své názory. Závěrem jsem vám chtěl jenom vás ještě jednou požádat, to, co řekl tady náš člen a moderátor Dan Kopal, kterého zajisté si vzpomínáte ještě z Prima Vařečky, z televize Prima, tak jenom máme interní informace skutečně, že na ty další akce
které tady probíhají, že jsou tam různí radikálové, jsou tam různé divné skupiny radikální, jsou tam různí provokatéři, kteří nemají v plánu používat demokratické metody. Já vám mohu dát jenom doporučení. Vyhněte se těmto akcím, já vím, že by někdo chtěl z vás pochodovat třeba možná někam ještě dále, ale policie se prý chystá tam velice tvrdě zasáhnout proti jakýmkoliv nedemokratickým praktikám. Můžete se proto omylem se můžete tím pádem dostat do situace, že někdo vedle vás se chová nedemokraticky a potom k takovým situacím může docházet. Proto my samozřejmě, ta oficiální část demonstrace Hnutí svoboda a přímá demokracie končí v tomto okamžiku. Děkuju svolavateli Jaroslavu Staníkovi za tu obrovskou práci. Děkuju všem účinkujícím a těším se s váma na setkání. Víte, že objíždíme pravidelně taky kraje České republiky. Informujte své známé, přijďte a na podzim jsou krajské volby. Krajské volby v říjnu budou referendem. Ty budou referendem o tom, zda souhlasíme s vládou či ne. Protože si uvědomte, oni vám budou slibovat hory doly. Ale ten krajský rozpočet je ze státního rozpočtu. A tato vláda ukrajuje miliardy korun, které dává ilegálním imigrantům, které již odsouhlasili. To znamená, stejně když volíte ty strany, ty mainstreamové strany, tak stejně toho krajského rozpočtu bude méně. Já jsem byl tento týden na besedě v Pardubickém kraji a náměstek hejtmana pro dopravu, pan Dušek za SPO, řekl, že dostali na tento rok od státu, dostal celý Pardubický kraj na silnice pouze 190 milionů korun. Za to vůbec si můžete postavit, takže na to šlo opravit. No pochopitelně, protože tato vláda již celkově, podle informací, co máme ze sněmovny, vyčlenila na to přijetí nezákonných imigrantů, které odsouhlasila a které tady různým způsobem s nimi zachází, tak už ani vyčlenila 4,3 miliardy korun. No tak pochopitelně pak není na silnice. Takže já vám říkám, že i v krajských volbách nemá smysl volit tyto strany, protože stejně jsou domluveni. Stejně mě zaskočil hejtman Pardubického kraje Netolický za ČSSD, který sice v médiích řekl, a řekl to i na besedě v Králíkách, že prý nesouhlasí s tím, že souhlasí s přijímáním imigrantů do České republiky, ale nesouhlasí s tím, aby byli v Králíkách a že to není vhodné místo. Tak jsem ho vyzval veřejně, aby nám řekl, které tedy jiné místo je vhodné v České republice. Dal jsem si premiéra a nechce odpovědět. A lidé se to pak dodatečně dovídají z Facebooku. To je otřesný stav. Takže milí přátelé, děkuju, že jste přišli, děkuju, vidíte, že jsme demokratická strana, jsme demokratiční lidé, zcela v dobré náladě si dokážeme vyjádřit své názory a pojďme znova se takto scházet a pojďme bojovat za náš program. Děkuju moc a mějte se krásně. Ještě říci děkuju moc, abych řekl, a celé naše úsilí samozřejmě směřuje směrem k volbám do poslanecké sněmovny. Ty budou již příští rok v říjnu, když nebudou nějaké předčasné, ale nebudou, protože oni ty kolíka mají rozdělený a sama vláda by musela hlasovat pro svoji nedůvěru, pro svoji demisi. Prezident, jak víte, nemůže odvolat premiéra. Musí to být na základě vyjádření nedůvěry vládě v poslanecké sněmovně. Oni mají ale většinu a mají rozdělený kolítka. To znamená, počítejme s tím, že volby budou v žádném termínu v říjnu. Máme na to rok a půl, abychom posílili, abychom to konsolidovali. Takže postupujme tím způsobem i každý z vás, který jsem říkal tady. Máme na to rok a půl a samozřejmě ty volby budou klíčové, protože mě se občané často ptají, ještě poslední otázka, co tedy uděláme, když ta vláda už je tady přímá? Jestli to můžeme zastavit? My, přátelé, můžeme. A ty volby příští rok v říjnu jsou poslední ovšem možností, protože ti imigranti dostanou v prvé řadě takzvané povolení k dlouhodobému pobytu. To povolení k dlouhodobému pobytu se uděluje na rok až na dva, ale musí se opakovaně udělovat, oni si o něj musí žádat a po 5 letech si můžou teprve požádat o trvalý pobyt. Tam už je s tím problém, protože zrušit trvalý pobyt, to už je velmi obtížná záležitost, můžou se soudit i do Štrasburku a podobně. To znamená, pakliže se naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD dostane do vlády a dostaneme těch 10% ve volbách, minulých jste nám dali straně, která se jmenovala po mé jménu a kterou potom zradili pučisté podvodníci a zrádci, političní podvodníci, tak jsme měli 7%. To znamená, jde to.
jestli budeme mít ještě 3-4% navíc odhadují kolem těch 10, už budeme mít takový koaliční potenciál, že se s námi budou muset bavit. Protože s komunistama do koalice určitě nikdo nepůjde po příštích volbách. To znamená, budou se muset bavit s těma zbylýma. Takže má to smysl, nepotřebujeme mít přes 50%, stačí nám, když budeme mít třeba kolem těch 10, možná 11-12% a ten koaliční potenciál už bude takový, abychom mohli si nadiktovat ty podmínky pro tu spolupráci a to, co potřebujeme. A ty dlouhodobý pobyty, které budeme mít, my budeme bojovat za to, aby jim už nebyly prodlužovány těmto lidem. A to je ten způsob, kdy to můžeme ještě, bude to poslední okamžik příští rok na podzim, kdy to budeme moci ještě zvrátit tenhle ten trend. Takže nezapomeňme na to, mluvte se svým okolím a těším se opět na vás. Díky.